já bych nyní přivítal našeho hudebního hosta, přijel až dalekých Bezdružic. Odkud tedy? Z Velké Británie. To vám máme jako, posloucháte slušný, ale to vám máme jako věřit, jo? Jako, z čeho byste tak měli soudit, jste? Z Velké Británie. Jsem sbíral angličáky. No, vypadá to, že jste spíš z Mauritánie, no, ale takovej, to se nepatří. Tak, pane, ještě jsem pane představil, jmenuje se pan Bala. A jistě má pojmenovanou i svoji gitárku nějak, že? Mám. Tak mohl byste nám prozradit, jak ji říkáte? Mohl. Tak, byl byste on... Hala. Hala? To máme takové. Hala, bala, to je že... To nebylo takové hala, bala, celé to vaše představení. Nebylo. Tak, jsme se dostali k meritu věci. Já jsem u vás dočetl na internetu, že vy hrajete převzaté písně od jistého pana Karla Klira. Ne. Ne? Kryla. Kryla. Tam jsou dost hrubky v tom internetu. Já ho neznám toho pána, ale to je... Kryl, koho znáte? Kdo to mohl znát? On pro něho píše písničky Dan Landa. Landa. Není to ten templář? No, spíš ten Lumen. To je asi jedno to samé, ne? Když dva dělají totéž, tak to není vždycky totéž. Slyšíte Landa. Jak se jmenuje křestní jménem? Danda. A není to ten člověk, který taky spolupracuje na tom módním pořadu Video Fashion? Spolupracuje na úplně jiném pořadu Fashion. Dobře, tak to konec konci nepatří. Tak, ale pan Bala, pardon. Jste to poplet, no. To je kytara. Vezmi Pan Hala je kytara. Vždyckým trikem, jak jste do ní napaslán. Vy jste nám dneska slíbil, že budete hrát vlastní tvorbu, protože nějaký karaoke, že se si budeme povídat. Je to Landa. Takže já nebudu tady zdržovat a ty vlastní jsme zvědaví na ten váš vlastní repertoár. Děkuju. Děkuji za bolest. Počkejte. To je nějaký povědomí. Já jsem nesplet. No to se myslím právě. Vlastní věci jsme řekli dneska. Vlastní věci. Z rozmlácenýho kostela krabici. To jsme se opravdu nerozuměli. Já nevím, jak vám to mám ještě vysvětlit. Něco, co jste si Neříkali jsem vlastní, že? Co jste si prostě složil sám? Je pár hodin spánku a husla se svítá, slunce do červánku, nám radostně bliká a lokálka stará, svým hvězdem nás zdraví a okolo jde pára, my jsme chlapi praví, z rozmácení. Sadu večer padáme, každý má triku ráda, mě každý kuchač záda, kytara už uvádí, vlak zapíská na dražákům, večer u nám z táboráků, praská hymna všech čundráků, z kapradí. Zas neděle je tu a město se blíží, tak jsem tu z výletu a k bytovce mířím, však za týden zase nám stromy zamávají, tak tenhle svět má se, po chlapům se stává nám na posadu večer padá, Mirka tě má Mirku ráda, mě každý kuchač záda, kytara už dovádí, tak zapíská na dražákům, večer u nám z táboráků, praská hymna všech čundráků, z kapradí.